Ahojte, vítám tu dnes Ivana, specialistu na autosedačky Cybex, který nám přišel představit novinku. Ivan... Anoris 2 Je to airbagová sedačka, to znamená, že tady v tom pultíku je airbag. Je to ideální volbou pro rodiče, kteří chtějí jezdit po směru jízdy. Je to autosedačka, která se používá po vajíčku. Když rodiče vydrží do těch 15 měsíců i ve vajíčku, což je pro ty maminka, nejbezpečnější, tak se pak můžou rozhodnout, chci jezdit proti směru jízdy až do 4 let, nebo chci po směru. A tady ideální volbou je Anoris T2, který má vbudovaný airbag a při té nehodě se chová tak, že má senzory a když je ta nehoda, tak ten airbag se vlastně nafoukne od nohou přes bříško a až vlastně na tu hlavu. To znamená, že ta krční páteř se posune maximálně o 2-3 cm a airbag nás vrací zpátky do té bezpečnostní zóny. To je hrozně důležitá věc. Jinak airbag je sice studený vzduchem a nafukuje se a jsou v něm speciální dírky, že když už se nafoukne. Tak se hned rychle vyfoukne. Přesně ta, tak se potom rychle vyfukuje tak aby ty děti okamžitě a... mohly v případě nehody dýchat. Mimochodem, jsou tady i senzory, je to častý dotaz, jak poznáme, jestli je všechno dobře zapojené. Je tady i baterie, to znamená, že ta baterie postupně jak u mobilu ubývá. V případě, že už není dostatečná energie, začne svítit červeně a víme, že máme baterky vyměnit. Jinak, bezpečnostní pult je o 25 menší než v minulosti, ale co je na něm určitě důležitou věcí, je, že ho můžeš nastavovat jednou rukou mm -hmm. a tou jednou rukou je dobrý to, že si nastavím polohu jak mám, dám ručičku mezi dítě a airbagový pult, mám to dobře nastavené a uh, už, jak, už to jenom odepnu a, a potom jak ho mám nastavený. Uh, pětibodových pásů, nebo u jakýkoliv sedačky pětibodový, musím to vždycky pořádně, Zákaždým, pořádně musím zkontrolovat, jestli to nemám přes ramena, jestli nám to jde dobře přes... Tady to mám dobře nastavené, děti, vracím zpátky. Tak, já Asi. to udělám z mé strany, tak, výborně, děkuju. A vím, že to mám dobře nastavený. jakmile mi povyroste, zase nastavím dobře. Mimochodem, autosedačka se používá teda nejdříve od 15 měsíců, je to 76 cm, samozřejmě každý dítě je jinak vysoké, je dobrý určitě přijít na prodejnu si to vyzkoušet. Jo, a Jakmile můžu sedačku využívat ji až do 125 cm, což někdy bývá až do 7 let a můžu jezdit pořád po směru jízdy a mám tam ten unikátní systém airbagový autosedačky. U maminek je hodně oblíbená i střížka, to je u plus potahu a určitě bych doporučil i plus potahy díky díky mesh materiálům, u kterých se vlastně na, děti na a který je i na pultíku děti primárně se potí mnohem víc než dospělí a tento materiál dokáže až sedmkrát rychleji a lépe cirkulovat ten vzduch, takže se děti tolik nepotí. Takže určitě sedačku doporučuji vyzkoušet, přijďte se podívat na Aladina a těšíme se na vás. Čau,